Zdravím všechny tankisty u dalšího videa ze hry World of Tanks na tomto YouTube kanále. Dneska se nám objevil konečně adventní kalendář, na který jsme tak dlouho čekali. No vlastně celý rok, že jo? Ačkoliv garáž ještě není úplně naladěná do sváteční atmosféry, tak v tuhle chvíli, že už probíhá nějaká ta polární výzva, to už ale probíhá pár dní o ten osmičkový prémiák, no a hlavně nám sem konečně přichází adventní kalendář a na ten se dneska společně podíváme a řekneme si něco k němu, k tomu, co nás vlastně nějak celkově čeká a co tady pro vás chystám na tomto YouTube kanále ve spojení právě s adventním kalendářem. Přeci jenom teďka bude zase trošku víc videí z World of Tanks, už jenom kvůli tomu, že teďka nás na tancích čeká spousty různých akcí a spousty různých zajímavých speciálů a možná i nějakých těch nových prémiových tanků. Ze všeho nejdřív, ještě než se mě na to zeptáte, jo, tak já si myslím, že speciální vánoční krabičky budou tak jako za týden třeba, jo, za týden, za dva týdny nejpozději, jo, tak nějak si myslím, že se teprve objeví, takže asi jako úplně nespěchejme s tím a tím, protože je mi jasný, že někdo z vás se zase ptá, Konvi, vyplatí se koupit si vánoční krabičky? No, počkejme se na to, až se opravdu objeví v prodeji a pak je společně podrobně prozkoumáme a určitě i některý z nich společně otevřeme a zjistíme, co z nich vlastně padá za speciální odměny. Ale zpátky k adventnímu kalendáři, to už jsem vlastně trošku odbočil. Co je vlastně adventní kalendář na World of Tanks? No, v podstatě to jsou speciální nabídky. Každý den se objeví jedna speciální nabídka na nějaký prémiový tank nebo nějakou bonusovou věc a ta nabídka teda bude jenom jakoby pouze ten jeden den. Takže každý bude mít jenom 24 hodin na to, aby se rozhodli, jestli ta nabídka se pro ně vyplatí a nebo ne. Už v garáži můžeme ten adventní kalendář najít, je to tady vzadu na té nástěnce, takže prostě stačí, když si na ní klikneme. A hnedka se nám to načte, adventní kalendář 1. prosince až 1. ledna. Začíná za 11 hodin a 39 minut, ve chvíli, kdy tohleto video natáčím. No, to tedy znamená, že první nabídka se objeví prostě zítra asi v 6 hodin ráno, jo, takže kdo chce být jako hnedka připravený, tak buďte. Ale u adventního kalendáře je to tak, že tam je jakoby neomezený počet těch kusů, to znamená, že to není omezený jako u černého trhu, takže nemusíte úplně spěchat a klidně si můžete v klidu přispat a pak se prostě někdy podívat na to, co v tom adventním kalendáři vlastně je, a nebo mrknout na ten YouTube kanál, protože tady se právě tomu určitě budeme společně věnovat. V následujících dnech bych prostě každý den chtěl natočit tu speciální nabídku z adventního kalendáře. Podíváme se na ty tanky, co tam budou, na nějaký ty další věci, které tam budou. Třeba se najde i něco, co já přidám do své garáže, což by bylo úplně super. A ideálně ty tanky potom společně otestujeme přímo na bojišti. Já vám řeknu, jestli se vyplatí za tu cenu, za kterou tady budou, a nebo ne. Jo, to je tak nějak plán. To je to, co mám teďka pro vás připravený a co bych teďka chtěl natáčet úplně každý den a vydávat tak nějak rozumně včas. Každopádně v adventním kalendáři, jako už to bylo i minule, a myslím, že i předminule, máme i speciální mise dne, který bychom si rozhodně měli přijmout. A ano, ty mise si musíte přijmout, jinak je prostě nemůžete plnit. Co tu teda máme? Adventní kalendář. První nabídka adventního kalendáře se zpřístupní zítra. Pouze dnes však máte příležitost k získání jedinečné mise. Klikněte na níže uvedené tlačítko a zapojte se do bitvy. Tady dole máme misi dne. Každý den by tady měla být nějaká jiná mise a vždycky si ji musíme přijmout, pokud ji chceme plnit. Takže i když jste třeba hráči, který, já nevím, nekupujou si za reální peníze tanky, neprostě nechce se jim utrácet do nějaký počítačové hry, že jo, tak aspoň tu misi dne byste si určitě přijmout měli. A je to určitě dobrá motivace k tomu se přeci jenom každý den na ten adventní kalendář podívat. Teda třeba vás si přesvědčí k tomu, abyste si něco koupili nakonec, že jo? Ale hlavně je tady ta mise, což je super, takže my si určitě přijmeme. V rychlosti se teda podíváme na to, co ta mise vlastně tak nějak jako nabízí a jestli je o něco zajímavého, protože... No já si myslím, že by klidně to mohla být nějaká zajímavá mise, že jo? Polární záře to nechceme, chceme ty speciální mise. Otázkově, kde je tady najdeme? První týden svátku, to není ono. Adventní kalendář, výborně, tady to máme, takže adventní kalendář první den. Nezapomeňte si to fakt dneska přijmout a ideálně splnit, jo? Nejlepších 10. Buďte mezi nejlepšími 10 nejlepšími hráči svého týmu podle následujícího parametru způsobené poškození a dostaneme 2 zálohy pro posádku, 2 na expy a 2 na kredity. Plus 50% kreditů na 2 hodiny, plus 50% zkušeností na 2 hodiny a plus 200% zkušeností pro posádku na 2 hodiny. Hele, jako to jsou velmi dobrý zálohy. Ty by se nám mohli prostě o Vánocích hodit, když si tak jako v pohodě půjdeme zahrát tančíky, tak tomu dáme nějakou tuhle tu zálohu. To je úplně dobrý. Takže rozhodně tu misi si přijměte. Je dost jednoduchá, takže to je prostě jenom tu misi si přijmete, odehrajete nějakou tu bitvu a máte to, jo, takže to je prostě jenom jako jednou být mezi 10 nejlepšíma, že jo?
Úplně v pohodě, mistře, takže určitě si ji přijměte a ještě dneska ji splňte. No a zítra se společně podíváme na první speciální nabídku. Tak co myslíte? Co tam bude? Máte nějaký tipy? Napište mi je dole do komentářů. Víte co? Mám takový pocit, jo? Mám takový pocit, že by tam zítra mohl být nějaký prémiový tank, který se normálně koupit nedá. Jo, jakoby není prostě běžně na prodej. Ale občas se objeví v nějakých speciálních nabídkách. Nějaký Škorpion možná. Nebo Defender třeba, něco takového. Jo, něco takového si myslím, že tam bude. Takže uvidíme, tipněte si i vy dole v komentářích. Já tipuju teda Škorpiona nebo Defendera. No a tipujte vy. Zajímalo by mě, co si myslíte, jestli se zítra objeví v adventním kalendáři. On to teda nakonec ani nemusí být tank, že jo? Ale nejspíš jakoby v první nabídce to tank bude. Ode mě to z tohoto kratšího videa bude tak nějak všechno. Chtěl jsem vás jenom upozornit na to, že tady je tenhle ten adventní kalendář, že tady jsou tyhle ty mise a že rozhodně následující dny se po každý společně na ten adventní kalendář podíváme a podrobně ho prozkoumáme. Takže máte se na co těšit. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vám udělalo radost, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru. Hoďte tam ten lajčík, uděláme to fakt velkou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohleto video můžete sdílet, a nebo se můžete připojit k našim členům, možná rovnou i k našim sponzorům, čímž mě mega moc podpoříte. Napište mi nějaký super komentáře a já se na vás budu těšit u první nabídky z adventního kalendáře. Zatím se mějte a zatím čau!